Tak jedeme z francouzského střediska Nice do městečka Mužin, kde má Andrej Babiš nebo firmy, které patří do jeho svěřenského fondu, mnoho nemovitostí. A o jedné z nich nedávno konzorcium investigativních žurnalistů zjistilo, že ohledně jeho financování jsou velké nejasnosti a že Andrej Babiš při nákupu této nemovitosti použil metody, které používá mafie nebo zločinci při praní špinavých peněz. A nám přišlo důležité se zajet podívat přímo na místo. Zdravím vás z francouzské riviéry, z malého městečka nedaleko letoviska Cannes a jsme tady u jedné v poslední době velmi známé luxusní rezidence. Samozřejmě, luxusních rezidencí je tady hodně a každý, kdo vydělá hodně peněz, nejlépe nějakým čestným způsobem a zaplatí z těch peněz daně, tak si takovouhle rezidenci může na Azurovém pobřeží koupit. Bohužel u téhleté rezidence, jak jste pochopili, jedná se o majetky, které jsou ve svěřenském fondu Andreje Babiše, možná všechno tak úplně v pořádku nebylo. A protože se jedná o téměř 400 milionů korun, je na místě se ptát. Pane Babiši, proč jste při nákupu těchto luxusních majetků použil metody, které podle všeho používají mafiáni, zločinci a drogoví díleři pro praní špinavých peněz? No a druhá otázka zní, kdy tyhle ty svoje luxusní majetky tady na francouzské riviéře věnujete českému státu, aby se zde mohli jezdit rekreovat zdravotníci a zdravotnice, kteří mají za sebou obrovskou nálož během covidové krize, kterou jste vy a vaše vláda naprosto nezvládli. Spravedlnosti se sice asi nevyhnete, ale alespoň ty vaše luxusní majetky budou někomu k užitku. Možná se ptáte, proč jsme tady na Azurovém pobřeží zrovna my zelení. To je dobrá otázka, ale není tak důležitá jako ty dvě předchozí. Je to možná proto, že některé další strany mají v téhle problematice praní špinavých peněz a nebo regulace daňových rájů, což je nepřesný pojem, ve skutečnosti jsou to daňové skrýše, sami máslo na hlavě. Můžu zmínit třeba europoslance z ODS, kteří, když se tahle ta problematika projednávala na evropské úrovni, tak se příliš nepřetrhli. My zelení chceme nejenom to, aby Andrej Babiš odpověděl na tyhle dvě otázky, to znamená, proč pro nákupy svého luxusního majetku používá metody, které používají mafiáni a zločinci a kdy tenhle majetek daruje českému státu, aby se tady mohli rekreovat zdravotníci a zdravotnice. Chceme ale taky to, aby všechny strany, které kandidují ve volbách, se zavázaly, že po volbách přijmou mnohem přísnější zákony, které takové praní špinavých peněz znemožní, a to jak na české, tak na evropské úrovni. A také, že budou vystupovat proti všem daňovým rájům, což ve skutečnosti nejsou žádné daňové ráje, ale daňové skrýše, ve kterých se skrývají naše peníze.